Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání tady v projektu Detoxikuj život. Dnešní vysílání bude na téma, které rezonuje se spoustou z vás. To znamená, jak se udržet vnitřní sílu a pokud ji ztrácíme, pokud se necítíme dobře, jak a kde ji znova zaktivovat, zkultivovat, kde ji zkrátka v sobě nalézt. Ještě než začnu, tak vám řeknu pár informací, na které se často ptáte a vy mezi tím máte čas se připojit a napište mi do komentáře, jestli mě dobře slyšíte a jestli naše spojení funguje, protože technické potíže bych byla nerada, aby zmařily moje slova, která bych byla moc ráda naopak, kdyby k vám dneska doproudily. Takže první informace, kterou bych vám před mým vysíláním chtěla říct, je, že osobní setkání, která budou v lednu, jsou dvě. To první je 21. v sobotu v 19.00 v Ptýrově, kde s Járou Duškem budeme s vámi besedovat o všem, co přijde a i o vašich dotazech, takže pokud vás to zajímá, tak si najděte na Instagramu odkaz a já vám ho po skončení vysílání přidám i k záznamu sem, kde lze koupit lístky u pořadatelky. A druhé setkání lednové je 22. ledna v neděli, je to ve Veselici 16 na Jagava farmě a tam budu přednášet od 14 hodin na festivalu Buď zdrav. Takže pokud se chcete osobně vidět, pokud se chcete potkat, pokud chcete podepsat knížku, tak v lednu máte možnost 21. v Týrově a 22. ve Veselici. Další živé akce budou na mém webu během příštího týdne, jak jsem vám slíbila, v mailingu. To znamená, tam se dozvíte o všech živých akcích na první pololetí 2023, to znamená letošního roku. Ohledně kempu s Honzou Rakem, ten bude někdy v letních měsících, bude trvat 4 dny a veškeré podrobné informace budou včas na webu. Zatím ho připravujeme, takže jediné, co vám můžu říct, že kemp bude, bude pouze jeden jediný termín, protože jsme časově nenašli víc možností a doufám, že se budete těšit, tak jako mi na vás. A třetí věc, o které bych chtěla mluvit, že je v dotisku Luna z Luna, je hotová. To znamená, ptali jste se, vy, co nemáte první i druhý díl, že třeba máte jenom jeden, proč nešla kniha na webu objednat, tak nyní si můžete objednat knížky a následující den po platbě jsou i hned odesílány na vaše adresy. Jak Luna 1, tak Luna 2 a taky Detoxikuj život. A já pevně věřím, že se spolu se mnou těšíte na novou knížku, která vyjde na jaře pro vás, pro dospěláky a která, jak já doufám, bude jednou z mých nejdůležitějších knih, co se týče mého poslání a toho, co bych vám ráda chtěla předat. Takže já vás ještě jednou vítám na dnešním vysílání tady v projektu Detoxikuj život a vrhneme se na téma, které jsem navnímala, že by mohlo být tak nějak na počátku toho prvního kvartálu pro vás přínosné. A to je téma vnitřní síly. Víte, my velmi často zapomínáme, že našimi myšlenkami, našimi činy, našimi slovy, nebo tím, že někoho udeříme, bouchneme, nebo tím, že někoho obejmeme, nebo tím, že někoho políbíme, podáme mu ruku, pohladíme mu rameno, měníme osudy lidí. My velmi často zapomínáme na moc, kterou naše bytost má. A ta moc je obrovská, ta je opravdu obrovská. A každé naše jedno gesto, které vyplývá z té dané situace, může změnit něco, nějaký ten dílek, nějakou tu kostičku takového toho lega v osudu, uvozovkách toho druhého člověka. Protože pokud on si to, co my dáváme směrem ven, vyloží nějak špatně, nebo to je z jeho pohledu špatné, nebo je to z jeho pohledu bolestné, tak přesně to je ten bod, kdy se jeho život
v návaznosti na to, jak on to vidí a jak to přijme, může začít odvíjet jinak. A proč to říkám na úvod tohoto vysílání? Je to proto, že úplně stejně tak, to samé, když udělá někdo nám, tak může opět změnit ten bod, ze kterého my vyrazíme jinak. Určitě jste zažili situaci, kdy někdo udělal něco, co vás úplně paralyzovalo, co vás bolelo, co vás zranilo, kdy jste si prostě říkali, že už nemůžete dál. Je úplně jedno, o co šlo, jestli jste dostali od někoho facku, mohl to být rodič nebo příbuzný, nebo někdo známý. Jestli vás někdo napadl takto fyzicky, anebo verbálně, že vás někdo urazil, ponížil, že vás někdo odstrčil, že vás někdo opustil. Zkrátka, každé to jedno gesto, ten čin, slovo nebo cokoliv, co udělá ten druhý člověk, pokud vy máte tu vaši pozornost otočenou směrem ven, což většina lidí, kteří na té vědomé cestě jsou a teprve po ní nějakým způsobem jdou dopředu, mají, může být velký problém. A zase naopak, může to být i velké plus, pokud potkáte někoho, nebo uslyšíte slova někoho, nebo vám, k vám směrem udělá gesto někdo, kdo vás chce povzbudit, inspirovat a pomoct vám, tak samozřejmě to může mít zcela opačný účinek. Otázkou je, jestli toto je to, co chcete. Protože ono je hezký, když vám někdo vleje energii do žil, když vás někdo jakoby inspiruje, aby vystřelíte vzhůru nebo dopředu. Ale není hezký, když se děje ten opak. Když někdo udělá něco, co vás opravdu bolí, co vás raní, co vás znejistí, co vás uvrhne do nějakého jakoby neprospěšného psychického stavu. A tady je třeba si položit otázku, jestli opravdu dokážeme tyto dvě věci vzájemně rozpojit, odpojit. Jak to myslím, to vám hned vysvětlím v následujících minutách, ale popřemýšlejte o tom, jestli opravdu, pokud je vaše pozornost otočená směrem ven, dokážete filtrovat tyto věci. To znamená, že dokážete vstřebávat pouze ty prospěšné věci, které vás jakoby nakopnou k dobrému, k dobrým věcem, anebo jestli bohužel přesto síto proniknou i ty věci, které vás třeba utlumí na den, na týden, na měsíc. Někdy i na díl. Víte, my velmi často řešíme to, co je teď. To znamená, jsme v nějaké neprospěšné situaci, která pro nás není vůbec dobrá, která nám nesvědčí, která je pro nás destruktivní. A my řešíme, co se stalo. Jo? Pořád dokola o tom přemýšlíme, co se stalo, co nám to vzalo, jak nás to bolí, jak nás to trápí. Hned v následujícím kroku začínáme dumat o tom, kdo za to může, abychom na někoho mohli ukázat prstem. To znamená, pokud většinou se stane něco v práci, tak za to může nadřízený nebo kolega nebo kolegyně. Pokud se něco stane ve vztahu, tak za to může ten partner nebo jeho kamarádi, kteří mu něco řekli a tak dále. Zkrátka snažíme se hrabat se v tom, co je teď, i když se nám to vůbec nelíbí. A snažíme se řešit a přemýšlet o tom, kdo za to může. A jediné, co z této destruktivní nebo z tohoto destruktivního procesu vznikne, je, že nám v hlavě začnou vířit otázky typu proč si nevěříš, jo? My si potom nevěříme, my prostě znejistíme, nebo potom pochybujeme o tom, že něco dokážeme, ptáme se, jestli vůbec to, co si přejeme, někdy přijde. A kdy to přijde? A zkrátka nechceme pochopit, že ten výsledek nikdy tady není bez semínka, které jsme zaseli my. To znamená, pokud my budeme sázet na tyto myšlenky a na tyto věci, které se nám dějí teď, pokud budeme pořád dokola o nich přemýšlet a pořád dumat, jak to bylo, kdo za to může, jak se to stalo, co nám to vzalo, tak to jsou slabé, neprospěšné myšlenky, které, když zasadíte, tak vždycky můžete sklidit jenom slabý výsledek. To je úplně jedno, do jaké oblasti si to dáte. Jestli jde o to, že pochybujete o svém vztahu, o své práci, o svých schopnostech, o svém zdraví,
Pokud toto budete dlouhodobě dělat, tak jediné, kam se dopracujete, je ke slabému výsledku. To znamená k tomu, co se vám potom v té dané oblasti nedaří, nelíbí a co vám vlastně nevyhovuje. A abyste nějakým způsobem toto ukončili nebo se z toho dostali, tak jsou nutné určitý kroky, nebo určité kroky, o kterých budu dneska mluvit. Ten první krok je plně a zodpovědně přijmout teď hned to, co je. Víte, ono někdy je to extrémně bolestný. Ono pokud opravdu vás někdo nechal a zůstanete třeba sama s třema dětma, nebo od vás odejde přítelkyně, teď mluvím směrem k mužům, o který si slibovali, že teda budou mít tu plnohodnotnou rodinu a tak dále, nebo pokud vás vyhodí z práce, kde jste byli 12, 15 let a kde jste měli pocit, že jste něco platní, nebo pokud vás urazí třeba bratr, sestra, rodič, to jsou věci, které bolestné jsou a o kterých my pak přemýšlíme, kde se vzala příčina. Prosím vás, nechte to být a první krok, byť je nejtěžší, můžete udělat za 2 minuty. Plnohodnotně přijměte zodpovědnost za to, co se vám v životě stalo. Přijměte tu zodpovědnost, i když se ve vás všechno bouří. A odpustíte. Odpusťte sami sobě, že jste se s tím tak dlouho zabývali, ne, že se to stalo. A nechte to být. Vemte to, že tato situace, ať je jakkoliv bolestná, tíživá, složitá, hrozná nebo děsivá, je váš výchozí bod. A ten je velmi důležitý na cestě k tomu, kam vy směřujete. Je to teď váš aktivní a zároveň aktuální výchozí bod. S tím nic neuděláte. Přijměte ho tak, jak je. A přijměte ho s myšlenkou, že každý váš krok, který z tohoto bodu nyní povede, tak povede k tomu, abyste se cítili lépe. Abyste se měli lépe. Vy musíte zjistit, to je druhá věc, velmi důležitá, co vás vlastně ve vašem životě oslabuje. Víte, my velmi často se díváme do okolí a máme pocit, že když jsou kolem nás rodiče, kteří jsou negativně naladěni, partner nebo partnerka, kteří jsou negativně naladěni, zlobivé děti, které nás nechtějí poslouchat, v práci nevrlý kolega, zlý nadřízený. My dovedeme vidět spoustu vlivů zvenku, které na nás útočí. Takže to jsou vlastně ty věci, které nás oslabují a díky kterým my stojíme na místě a nemůžeme se posunout dál. Zkuste na to na chvíli zapomenout. Zkuste se na to na chvíli vykašlat. A pojďme na to trošku jinak. Protože to, co je venku, to, co je kolem vás, vy nezměníte. Můžete to opustit, můžete odejít z práce, můžete se přestat s rodiči stýkat, můžete cokoliv, můžete se rozejít s partnerem nebo s partnerkou, ale neznamená to, že se znova nějaké negativní nebo neprospěšné věci ve vašem okolí, tam venku, mimo vás neobjeví. A proto nejsou primárně tak důležité, jako ty, které jsou uvnitř ve vás. Ty hlasy, které máte vy ve svojí hlavě, ty jsou důležité, a ty formují to, jak vy se budete cítit a jak budete žít. Víte, mě hodně pomohlo si uvědomit, že všechny ty hlasy, které máte v hlavě a které mluví o tom, jak jste nedostačující a jak se vám věci nevedou a jak jste na něco málo vzdělaní a staří, anebo příliš mladí, anebo tlustí, anebo hubení a málo atraktivní, jsou jenom hlasy. Je to něco jako ozvěna z mušle, jo? Takovej ten šum z mušle, který do vás nalil někdo jiný. A to je třeba si uvědomit, že to je šum z té mušle, která je plná hlasů cizích lidí, které vás formovali, kteří vás formovali v dětství a v dospívání. Tak to zkrátka je. Je všeobecně známý, že dítě se narodí jako naprosto čistá a naprosto láskyplná bytost. A ono má v hlavě samé podporující hlasy, než na něj začneme útočit my. Než na něj začne útočit zhruba 5 až 7 osob, kteří se kolem něj nejvíce takzvaně vyskytují.
Pokud jsou tam osoby jenom dvě, tři, čím větší izolace, tím samozřejmě silnější hlas těch osob, které u toho dítěte jsou. Pokud ty hlasy nejsou prospěšné, tak má dítě našlápnuto k tomu, každá bytost. Bohužel střebat jako houba tyto neprospěšnosti, vytvořit si z nich vzorce, a protože bere toho rodiče, nebo tetu, nebo strýce, nebo kohokoliv v tom jeho okolí jako autoritu, když je malé, tak jim přikládá obrovskou důležitost. A takto každý rodič, byť nevědomě, může opravdu poškozovat svoje dítě. Může to dělat učitel, může to dělat trenér, teta, strejda, babička, děda, aniž by to dělali vědomě. Zasévají do toho dítěte různé strachy a obavy, a to dítě samozřejmě to neumí filtrovat, takže to jenom nasává v těch prvních letech života, do 5-6 let, jenom nasává jako houba všechno, co se kolem něj takto myhne. A teď si představte, jakou to může udělat obrovskou škodu, protože my vyrosteme a máme to tam jako audionahrávku. Jo? To znamená, jakmile my třeba chceme dosáhnout nějakého úspěchu, tak nám naskočí vzorec, v naší rodině se úspěchů nikdo nedočkal, ty se ho taky nedočkáš. Jakmile nám naskočí nějaká obava například o naše zdraví, tak hned ty hlasy přitvrdí. Například, že v naší rodině se vyskytuje rakovina a tak je možný, že ji taky dostaneš a sleduj se, kontroluj se, hlídej si to. Jo? A tak je to ze vším. Jo? V naší rodině nikdo nevydělal peníze, v naší rodině nikdo necestoval, kde by jsme na to vzali. V naší rodině bohužel nikdo neměl štěstí na protějšek, vždycky jsme měli ve vztazích trápení. A těchto povzdechů a takových vět, které do nás proudí, jsou statisíce. A každé dítě má v sobě uložené něco. Každé dítě bohužel nasává něco. Kdyby ono se drželo pouze toho, co má v sobě vevnitř, když se narodí, to, co ho inspiruje a posouvá k nádherným a jedinečným akcím, jako je například, že se dítě naučí chodit, nikdo ho to nemusí učit, jako že se naučí mluvit, jako že se naučí různým posunkům, gestům, jíst různým a různým dovednostem, tak kdybychom to dítě jenom nechali a působili na něj pouze v té prospěšné energii, tak by mělo pocit, že dokáže cokoliv si zamane. A stejně tak by se toto dělo. Toto by bylo vaší realitou. Bohužel dnešní systém, který je ve společnosti, který je ve školství, je extrémně, extrémně destruktivní. To znamená, pokud to dítě nějakým způsobem začne tu pozornost odklánět z toho vnitřku směrem ven, ono mu nic jiného nezbyde, protože vnímá ty rodiče, vnímá pak ty učitele, vychovatele a tak dále, tak ono postupně to svoje vnitřní dítě, které máme tady, opouští a navazuje se na ten svět kolem a v určitém bodě ono dosáhne mylného dojmu, že to, co je venku, to, co se kolem nás děje, to, co ti lidé říkají, je pravda a že to utváří náš život. A to je ten průserový bod, jak já říkám, kdy ten člověk si přestane věřit, přestane chápat tu svoji jedinečnost a tu svoji originalitu, zcela se odkloní od svojí podstaty, která byla o tom, že dokáže cokoliv bude chtít a cokoliv za čím si půjde a začne důvěřovat těm hlasům, které šumí v dospělosti z té obrovské mušle, kterou máme plnou těch nahrávek. A víte, tam nebývá skoro žádná dobrá. Skoro žádná prospěšná. Třeba když si to vezmeme, tak když se chceme nějakým směrem nebo když se chceme navrátit sami k sobě, tak ten krok je těžký, protože my musíme překonávat ty vzorce. Jo? Právě ty nahrávky, které nám furt jedou v té naší hlavě a oni nás neskutečně oslabují. Když budeme poslouchat naší mysl, naše ego, tak uslyšíme následující věc. Pokud člověk chybuje, pokud udělal nějakou chybu, tak si zaslouží trest. To už bývá ve škole. Špatná známka, šup, tady máš. Jakmile dostaneme trest,
tak máme strach, že přijde ještě něco. Takže přijdeme domů, kde dostaneme vynadáno. To znamená strach, stres. Potom většina rodičů nás nutí, abychom se to okamžitě naučili, abychom nějakým způsobem to napravili. Tady vzniká ten vzorec. A nastupuje naštvání toho rodiče, kdy on třeba řekne v tom naštvání, v té naštvanosti, kdy nekoriguje svoje emoce, koukej se učit, podívej se, Mařenka odvedle, aniž by se učila, nosí sami jedničky, anebo se pořád učí třeba, jo, Ládík, a podívej, taky je nosí, a ty tady máš trojky, mám tě plný zuby. To znamená, že jedna jediná chyba, nebo dvě chyby, to je jedno, které to dítě udělá ve škole, znamenají pro něj potom dlouhý nekonečný řetězec bolesti, stresu a strachu. Na konci není vůbec nic dobrého a to dítě je zkrátka destruované. To dítě sedí a ten vzorec se nám tady okamžitě ukládá. Potom jsme dospělí a máme pocit, že kdykoliv uděláme nějakou chybu, která nás stojí ztrátu zaměstnání, ztrátu partnera, která nás stojí to, že někomu ublížíme nechtěně, tak stojíme za nic a měli bychom nejenom být potrestáni zvenku, že ten člověk k nám má nějakou reakci, ale měli bychom se pořádně potrestat i my sami uvnitř. A jsme pak na sebe zlí, nadáváme si, říkáme si, jak jsme nemožní, že prostě nedokážeme se chovat tak a tak, nebo nedokážeme stejně rychle jako ostatní to a to, a destruujeme se. A tu naši duši neskutečně poškozujeme. Pokud bychom se podívali na chybu z pohledu intuice, z pohledu našeho vnitřního já, než bylo odpojeno, tak by to vypadalo úplně jinak. Jo? Protože když bychom pochybili, když bychom něco pokazili, tak by to pro nás znamenalo jenom jednu jedinou věc, že se snažíme něco dělat, že se snažíme něco zkoušet, že se snažíme se dostat někam dál, že se učíme. A z té snahy by plynulo to, že víme, že chceme do našeho života zkusit něco novým způsobem, dostat se na nějakou novou cestu, že bouráme naši komfortní zónu, že s ní děláme krok ven, že díky té chybě sebereme nějakou zkušenost a i když vnímáme ty dopady, tak k ním nedáme tu pozornost, sebereme si z toho tu zkušenost a příště už to uděláme lépe nebo jinak. Jo? Takhle původně byly chyby zamýšleny. Chyby tady nebyly od toho, aby nás někdo trestal a pak jsme se trestali ještě měsíce nebo roky my sami. Chyby tady byly od toho, aby my jsme pochopili, že se potřebujeme díky nim neustále posouvat dopředu, dělat krok za krokem, učit se, vyvíjet se, sbírat zkušenosti. Tak to je. To je jako když se to dítě učí chodit, tak padá a spadne a má strach, že už se nezvedne, anebo se zvedá a znova padá, znova se zvedá a něčeho se chytí. To je nádherný příklad. Stejně tak, když se dítě učí mluvit, žvatlá slovo a řekne ho třeba 100krát úplně špatně a zastaví ho to, přestane kvůli tomu mluvit, nebo má stres toho, že ho řekne znova špatně, nebo že mu za to někdo vynadá, tak to není. U malých dětí většinou každý úspěch oslavujeme, alespoň většina rodičů. Proč to neděláme u sebe? Zastavte se na chvíli. Proč se nechceme znova připojit na to svoje vnitřní dítě, vykašlat se na to ego a na ty myšlenky, které jsou plné těch vzorců, které vznikly z cizích hlasů, ne z našeho hlasu, z cizích hlasů, z hlasů zvenku. A proč se nevrátíme znova sami k sobě, k té podstatě, a neřekneme si, jasně, teď jsem v bodě, který se mi vůbec nelíbí. Například, opustil mě partner nebo partnerka, nemám peníze, udělal jsem nějaké dluhy, nemůžu najít dobrou práci a můj život je v troskách a tak to zůstane. Helejte, pojďte na to jinak. Pojďte si říct, že tohto je váš výchozí bod, který přijímáte tak, jak je. A že nyní, krok za krokem, začnete tu svoji situaci měnit. Je na to jedna velmi
velmi dobrá metoda, která funguje poměrně rychle. A i když pro vás bude složitý první dny se jí věnovat, tak pokud to vydržíte, pokud to budete dělat, tak máte velkou šanci to svoje myšlení změnit a posunout ho na tu prospěšnou vlnu. Ta metoda je o tom, že my, když se cítíme špatně, když se nám něco děje špatně a když máme pocit, že zkrátka nám není dobře, tak je to o tom, že se neustále hrabeme v minulosti anebo v tom, co je. My si představujeme, co jsme měli udělat jinak, co jsme měli říct jinak, co nám, jako když nám někdo něco řekl, že jsme měli reagovat jinak, že jsme měli jít jinam. Zkrátka představujeme si, jak to mělo být a jak to není. A pokud vy tuto vaši unikátní vlastnost, unikátní věc, kterou máte, a to je ta představivost, protože vy, přiznejte si to, si dovedete do detailů teďko vybavit, jak vás někdo opustil, co vám řekl, co vám napsal. Stejně tak si dovedete do detailů vybavit, pokud na vás někdo křičel, pokud vás někdo ponížil, zranil, uhodil. Vnímáte to do detailů a dovedete si to, když zavřete oči, představit, jak obraz na plátně. Co kdybyste se na to vykašlali a zkusili jste to jinak? Co kdybyste se zaměřili na to, co chcete? Opravdu se zaměřte na to, co chcete. Odpovězte si na to, co chcete. Nenechte se limitovat tím, že vám někdo říká, že to nejde. Co chcete? Odpovězte si na to. A odpovězte si na otázku, až to budete mít, co budete cítit. Jak se budete cítit? Představte si, že už to je. Jak se cítíte? Vybavte si ty pocity. Zavřete oči a vybavte si ty pocity. Umíte to, protože umíte vybavovat si i to, co se stalo, a přitom to je třeba 10 let. Stejně tak si umíte vybavit vaše pocity, pokud by se dělo něco úžasného. Protože v každém životě se už i dělo něco úžasného. Ať se vám narodilo dítě, nebo ať se vám uzdravil rodič, nebo ať jste získali práci snů, nebo ať jste stanuli poprvé na rovníku a moc jste si to přáli. Vybavte si tyhle pocity. A pokud dokážete každou vaši jednu vzpomínku přetransformovat na myšlenku, která povede k tomu, že vy si budete vybavovat ne to, co bylo, nebo to, co je, ale to, co chcete, to, kam směřujete, to, co chcete držet v ruce, to, po čem toužíte, tak v tu chvíli tady otočíte klíčem z komnaty neprospěšného myšlení do komnaty prospěšného myšlení a začnou se dít unikátní věci. Víte, ono se to zdá velmi těžký, protože pokud se nám chce brečet a koukat do zdi a zůstat v posteli a nic nedělat a svírá nás nějaká úzkost, ono je velmi lehký v té roli oběti zůstat. Zkrátka být tam, kde budete. Ale pokud se budete řídit tím, že kdo nic nedělá, nic neskazí, tak sice nic neskazí, ale ani nic nezmění ve svém životě. Bude to pořád stejný. Takže pokud to, co jste dělali doteď, jak jste smýšleli doteď a jak jste přemýšleli doteď, vám nepomohlo k tomu, co chcete, pojďte to zkusit jinak. Přestaňte pozornost neustále vystrkovat směrem ven a začněte si hledět svého vnitřního dítěte. A začněte přemýšlet o tom velmi, velmi detailně, co si přejete, co ve vašem životě má být. Vemte si papír, vemte si tušku a napište si to. Napište si 50 bodů, co chcete mít ve vašem životě. Napište si to. A každý den si vemte ten papír a u každého toho bodu zavřete oči, přečtěte si ho, zavřete oči a představte si pocit, který byste měli, kdyby už to bylo. Pokud toto budete dělat místo hrabání se v minulosti a neustálého neprospěšného smýšlení o tom, co se vám nelíbí, tak se váš život začne extrémně rychle měnit. Vaše energie bude jiná, vaše energetické pole bude jiné. A v takovou chvíli budete do svého života přitahovat lidi, kteří to mají podobně. To znamená, někdo přijde, bude vám chtít pomoct. Někdo přijde, nabídne vám práci. Někdo přijde a bude vaším partnerem. Někdo přijde a bude vaším přítelem nebo kamarádkou a bude vás podporovat. Zkrátka začnou se dít věci. Takže pokud opravdu to s vnitřní silou myslíte vážně,
tak se odpojte od všech těch hlasů zvenku, které na vás útočí, na to se vykašlete. To je jejich, to s váma nemá nic společného. Druhá věc je, nebo takhle, nemá to s vámi nic společného, dokud to do sebe nezačnete natahovat. Odložte tu mušli, odhološte tu imaginární mušli, která šumí ty věci, které do vás nahrávali lidé, když jste byli malí. Takhle ji vezměte a takhle ji odložte. A pokaždý, když to přijde, když na vás začnou tyto hlasy útočit, tak si vezměte do ruky ten svůj papír. A přečtěte si, nemusíte tam mít 50 bodů, můžete jich tam mít 10. A nebo jich tam mějte 100 a přečtěte si vždycky třeba 10 těch bodů. Zavřete oči a představujte si ten pocit, že už to je, že se to děje. A jediný, co vy teď ve své realitě máte dělat, máte udržet si víru, že už se to děje a že k tomu směřujete. A pokud tohle dokážete, tak se vás život změní. A já budu ráda, když mi napíšete do komentářů, jestli to děláte, nebo jestli to začnete dělat. Pokud už to děláte, jak vám to funguje. A pokud chcete sdílet s ostatními váš výchozí bod, tak taky pojďte do toho, protože pak se tu můžeme znova sejít v komentářích pod tímto videem za měsíc nebo za dva a můžete tam napsat, jak to je teď. A to, co se bude dít vám, to, že vy po té cestě teď vyrazíte, bude obrovskou inspirací třeba pro někoho dalšího a dalšího a dalšího. A takhle vznikne nekonečný řetězec té inspirace, té láskyplné inspirace, která opravdu funguje. Takže já vám děkuju, že jste tady, že jste přišli na dnešní vysílání, že máte chuť na sobě pracovat, protože to nikdo jiný za vás nemůže udělat. Budu ráda, pokud se kdekoliv potkáme osobně. Často mi píšete, že mě někde vidíte a bojíte se mě oslovit. Někteří se nebojí vůbec. Mám nádherný zážitek s paní, která mě zezadu obejmula a řekla mi, že moje knížka Luna z Luna změnila její dceři život. A když jsem se trochu lekla, tak pak to bylo nádherný, dojemný setkání. Každopádně, pokud se někde potkáme a chcete obejmout a vzít si nějakou energii, tak pojďme do toho, ale prosím zepředu. A budu moc ráda, když se uvidíme i na nějaké akci a položíte svou otázku, která vás třeba pálí nebo tíží. A i když máte všichni odpověď sami v sobě, tak já udělám maximum pro to, abych vám třeba na tu odpověď posvítila. Takže děkuju, že tady jste, děkuju, že jste přišli a těším se u živého vysílání zase v dalším týdnu. Mějte se krásně.